Milé dopoledne, dámy a pánové, vy tady všichni v Radio Café, milé dopoledne taky všem našim posluchačům dvojky. Mary Schönberg, když řeknu název tohoto města, troufám si tvrdit, že většina z vás nebude tušit, kde se taková obec nachází, ale když použiju počeštěle a současně používané Schönberg, myslím, že všichni, nejenom tady sedící, budou přesně vědět, kde se tohleto město na mapě České republiky nachází. Ovšem mám tu a tam pocit, že se tahleta živá brána Jeseníků předsudečně podceňuje. Navzdory tomu, že je to vlastně místo narození mnohých, krom obyčejných talentů, v mnoha různých oborech lidské činnosti. Jo. Když bych vybíral třeba sportovce, tak tam máme takové výrazné olympijské osobnosti, jako je třeba hokejista Jirka Dopita, nebo autor skoku z pěti vruty Aleš Valenta. Z těch literárních osobností například Jan Balabán, ale je tam taky nápadně velká skupina lidí, kteří se věnují divadlu, potažmo herectví jako takovému, z té generace, kterou můžete sledovat v současné době, jsou to takové osobnosti v ženské kategorii, jako je třeba Simona Babčáková, Kateřina Janečková, Lucka Polišenská, no a pak tam máme taky některé pány, hvězda Městského divadla Brno, Petr Štěpán, anebo třeba Martin Finger a mnozí další. Mezi ty mnohé další patří i můj dnešní host, herec, režisér a moderátor Ondra Sokol. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Děkuju. Já pevně doufám, že jsi lokálním patriotem Schönberga, nicméně ten vztah k tvému rodnému městu se nevyvíjel úplně lineárně. Nebylo to vždycky tak, že bys miloval to místo, kde ses narodil, je to tak? To si nemyslím. Myslím si, že jsem jako to město miloval vždycky, jenom jsem svoji lásku někdy nevyjadřoval úplně jako prvoplánovým způsobem, což mě stálo to, že vlastně se tam vždycky trochu bojím, jestli nedostanu jako do huby. A stalo se to někdy, zrealizovali někdy pomstu tvý šumperští? Protože říkám si, že například ve filmu Krásno, kde jsi zobrazil své rodné město, řekněme ne vždycky úplně v lichotivých barvách, jsem váhal o tom, jestli ti budou všichni rozumět té nadsázce a té grotesknosti, jestli si nebudou říkat, no to z nás udělal pěkné pitomečky. Takhle, jako já mám pocit, že to město vypadá nádherně v tom filmu, to zase jsem udělal maximum, jo, i jsem tam kusy dostavěl, když se mi to neúplně líbilo, takže co se tohoto týče, jsem udělal opravdu všechno pro to, aby to vypadalo hezky, a to, že ten příběh jako není úplně o tom, že člověk přijede a říká, tady je to nádherné, jo, tak to musím říct, že je pravda. A musím říct, že jeden z nejhorších okamžiků mého života byla premiéra v Schönbergu, nebo předpremiéra pro takový ty zastupitele toho města, protože tak výrazné a hlasité ticho jsem dlouho neslyšel jako při premiéře. Je to tak, dneska je to blízké setkání s hercem, moderátorem a režisérem Ondrou Sokolem. Ondro, když na tvém místě asi před měsícem seděla Zlata Adamovská, tak o tobě tak nádherně mluvila. Já jsem si to dokonce i zaznamenal, některá ta její vyjádření. Citlivý přístup, nekonečné množství nápadů sype z rukávu, dovede vás k maximálním výkonům, s Ondrou půjdu do čehokoliv. Jak si to vysvětluješ, takovou absolutní adoraci? Co se stalo mezi váma? Na profesní úrovni, myslím. No právě, to vystavil tak, že vlastně je zbytečný odpovídat, protože všichni si stejně budou myslet to, co si budou myslet. A navzdory těm spekulacím zkusme jim hodit nějakou variantu, která sice není pravda, ale mohla by být zajímavá. No, tak ještě to může být tak, jako že jsem Zlatě zaplatil něco samozřejmě. To jsi zaplatil Zlatě teda. To jsem zaplatil Zlatě, a nebo to skutečně může být tak, že se nám spolu fakt pracuje jako hrozně dobře, což je ta pravda, kterou jako hledáme. Já, kdybych mohl, tak o Zlatě taky mluvím jako jenom v superlativech. Tak na to nemáme čas pochopitelně, protože budeme mluvit především o tobě. Je ten citlivý přístup, který jmenuje Zlata Adamovská, něco, co získáváš díky své vlastní herecké zkušenosti, a moc dobře víš, že když ti někdo necitlivě sděluje nepříjemné věci, kterými připomínky bezesporu jsou, tak je to nepříjemné, tak se snažíš nedělat to též svým kolegům hercům? No, takhle, ono někdy, někteří herci ve stresu pracují strašně dobře, jo, a když jim režisér řekne, že prakticky není důvod k tomu, aby existovali, a
že horší herecký výkon snad jako neexistoval, tak je to motivuje a posune je to hrozně dál. Ale já nebuďte to... slušný, řekněte jména, mě by zajímalo, kdo takhle pracuje pod tlakem skvěle. Ne, ale jakože dost režisérů takhle umí pracovat, ale já to prostě jako nedokážu, protože to fakt vím, jaký to je, a že většinou to ten herec opravdu nedělá schválně, když mu to nejde a dokonce to... Jenom prostě není dobrý. No ne, ale tak jsou dny, kdy to sám víš dobře, Vasko, jsou dny, kdy to jako nejde opravdu. Tak já jsem nechtěl, aby ta debata spěla k tomuhle tomu, ale musím říct, že to nenechám jenom na zlatě tu vzpomínku na to, jak Ondřej dokáže být citlivý. Zkoušeli jsme jednu inscenaci v Černoherním klubu, takový dialog krátký s Ondřejem Malým, s kolegou, a Ondřej Sokol, poté co jsme dohráli ten dialog dle našeho soudu skvěle, tak přišel k nám, říkal, to je skvělý, kluci, to je tak strašně skvělý, že se vám to teď nepovedlo. Takže i takhle se zdají sdělovat nepříjemné věci, že to uděláte skrze jakou jistou formu laskavosti. Vy jste ve studiu 2, ty jsi chtěl něco říct? Ale ne, jakože, ale já si to fakt v tu chvíli myslím. Za prvý je to moje zodpovědnost, jako aby vám to šlo, a člověk musí na tom najít to pozitivní, že jo? Jo? A to, že jste to zahráli tak, že hůř už se to zahrát nedá, je pozitivní zpráva, protože už může žít jenom vejš. Ondro, mě vlastně došlo, že když jsme spolu mluvili a já tě zval jsem do blízkých setkání, tak si říkal, že každá zmínka o práci ti mírně zvedá tlak. Už jsi odpočal, už můžeme mluvit i o práci. No, rád bych ti řekl, že jsem si neodpočal a že nemůžeme, ale dost to zablokuje ten rozhovor, si myslím. Jo? Tak můžeme být osobní, otázka je, co je teda výhodnější vlastně, takže no, radši o práci. No, tak můžeme to zkusit, jo? Kdybych sebou švihnul, dobře, tak přestaň mluvit o práci. Dobře, tak já se možná odsunu malinko dál od tebe, ano. Kdybych tě přece jenom provokoval nějak jako nevyžádaně. My jsme zmínili už krátce, ale zkoušení ve studiu 2, inscenaci Bez roucha, mluvili jsme o Zlatě, která o tobě krásně mluvila, takže vlastně to je takové lidné povídání. Je to o zkoušení divadelní inscenace. Jak moc velká hyperbola to je? Nebo jak moc je to realistické? No. No. Takhle. Pro naše posluchače, teď jsme se přiblížili s Ondřejem Sokolem k sobě, aby i tady naši návštěvníci v Radio Café měli nějaký zážitek společný. Ano, a jsme i na Instagramu spolu, takže aby jsme byli všichni v záběru. Že? Všichni ze dvou, ano. Hele, Bez roucha si myslím, že skutečně mám pocit, že každý režisér a každý herec touží trochu tuhle hru hrát, protože tam je úplně všechno z toho utrpení, kterým my si procházíme, tak krásně vlastně vyjádřený, že člověk hrozně touží potom v tom hrát. Akorát, když jsem to začal teď zkoušet, tak jsem zjistil, že to je tak náročný to naskoušet, že já jsem si představil to jako takovou zábavu, že si tak jako shrneme, popovídáme si o tom našem řemesle a u toho vznikne inscenace a to nejde. Tohle je inscenace, která třeba je zapsaná takovým způsobem, že na začátku herci trochu rozumějí, o co tam jde, v půlce se ztrácí a na konci už ani nevědí, o čem ty repliky jsou. No, to je zážitek z první čtené. Mm-hmm. Já vím, že fakt už jsme ty poslední stránky jako otáčeli a viděl jsem, jak oni už ani nevědí. Jak moc tě taková situace na první čtené znervozňuje, když vidíš, že jsou úplně ztracení a je jenom na tobě, aby jsi jim tu cestu našel nebo ten směr ukázal? No, teď nevím, co mám jako prozradit. Jo? Myslím, že jsem ve stavu totální paniky, ale tvářím se, že všechno je v pořádku. To jsou takové režijní strázně, jedny z nich, ale tak zkusme říct taky, v čem je to řemeslo vlastně opojné, nebo kdy jako režisér cítíš skutečnou ryzí radost? Jsou-li takové okamžiky vlastně vůbec? Hele, jsou a jsou neuvěřitelný. Myslím si, že to povolání skutečně má okamžiky, kdy se dotýkáš něčeho nadpozemskýho. Jo. Těch okamžiků není tolik. Na druhou stranu málo kdy a málo komu v nějakém povolání se to jako může povíst. Jo. To znamená, že to je, myslím si, ten důvod, proč to všichni děláme a proč jsme ochotní vydržet to poměrný peklo, který vlastně to povolání je.
A to znamená, že Jiří Adamíra, když jsem chodil na Damu, tak nám řekl, že se herec může skutečně dotknout něčeho božského párkrát v životě, a když jsme se ho ptali kolikrát, tak řekl přibližně 4 až 6krát za život, což nám tehdy přišlo jako vtip. Nám teda řekl, že to není vtip, a myslím, že ten počet byl poměrně přesný. Ale není to počet, který se uděje každému, není to zajištěno? Ne, není. Někdo může být na nule, setrvale, na celou kariéru, je to tak? Takhle, většina lidí zůstane na nule, ale jsou lidé, kterým se podaří jít do jednotky, dvojky, trojky, a když je někdo geniální jako Adamíra, tak může skončit i na 6. To je naděje plné. On jistě skončil víc než na 6 a myslím, že to podceňovalo trošku. Ty jsi zmínil první čtenou jako takový první kritický moment, ale i na konci toho zkoušecího cyklu, vlastně v samotném závěru, kdy už se blíží premiéra, myslím, že se ocitá režisér v podobném typu zoufalství, protože zůstat to vypadá tak, že to nedáme dohromady nikdy. Co tam pomáhá k tomu, aby ses jako nezbláznil? No, asi jenom ta zkušenost, jo, že člověk jako... myslím si, že když poprvé třeba člověka jako unesou teroristi, tak je dost vyděšený, ale když už tě u nás šejí třeba po 67. už víš, že to nějak bude probíhat, jo, a víš, že 166krát už přežil, ačkoliv to vypadá, že tentokrát to nepřežiješ, tak doufáš, že to dopadne podobně. No, ale ta parta těch teroristů může být úspěšnější a nemusí to jít podle identického scénáře. Jo, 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 to tam taky samozřejmě někde vzadu v hlavě je, ale... Že to je poslední únos v podstatě, že jo, se dá. Člověk má hroznou vůli žít, víš. A to tě tak jako provede tím posledním týdnem toho zkoušení. Evidentně vůle žít je velice dobrá vlastnost i pro divadelního režiséra, tentokrát Ondřeje Sokola. Ty jsi tu inscenaci, ten text totiž vlastně, který je psaný pro anglické reálie, malinko počeštil. Byla to nutnost dát tomu nějaké místní konkrétní podmínky, jména a charaktery? A nebo to je v tom taková libůstka, že jsi říkal, že by to mohlo lépe fungovat, když se někteří budou v některých poznávat? Ono se třeba Bez rucha se hraje v divadle v Dlouhé a je to titul, který je poměrně hraný u nás už od dob té legendární inscenace z Činoherního klubu. To znamená, že já jsem chtěl najít něco, čím to bude, dejme tomu, svébytný nebo výjimečný. A ještě ke všemu, totiž když čteš ten text a vidíš tam, že oni říkají, pozítří hrajeme ve Walton on the Naze, a za 2 dny potom někde, tak ti to zní tak jako vznešeně. Jako dovolená trošku vlastně, že jo? No ne, ale máš pocit, že to je nějaká společnost, která jako jezdí po místech s nádhernými jmény, a když se podíváš na mapu, tak zjistíš skutečně, že to je Chlumec nad Cidlinou, a pochopíš najednou, že to není taková jako vybraná herecká skupina, která zkouší tu hru. Naopak, že to je fakt taková jako zájezdová inscenace, což zájezdový inscenace je poměrně jako pěkný fenomén, myslím si, i tady u nás v Čechách, a já jsem se pokusil tím jako složit trošku hold té české variantě tohodle divadla. Řečeno slovy Jiřího Adamíry, myslím, že nikdo z této společnosti se nedotkne toho hvězdného okamžiku ani jednou. Tak tedy číst profil těch herců, kteří jsou v Bez rucha. Ano, ano, ano. Myslím, ti herecké postavy, nikoliv interpretů. Ano, samozřejmě. Když jsme zmínili tvého pedagoga Jiřího Adamíru, myslím, že by bylo hanebné nezmínit režijního pedagoga Luboše Pistoria. Ty jsi o něm taky zhusta s láskou mluvil. Co na něm bylo tak výjimečného, že pro tebe byl inspirativní? No, myslím si, že pocházel fakt z generace opravdu jako výjimečných režisérů. Fakt, jako mám pocit, že se jako urodilo v Čechách strašně moc fakt jako režisérů, jako až jako, nebojím se to říct, jako světovýho formátu, jako Grossman, jako Krejča, ten nejlepší době,
jako zrovna Pistorius. A to se vůbec nedá jako popsat. Myslím, že ta práce s tím hercem je fakt něco absolutně výjimečného. Já jsem na to koukal jak blázen, když jsem... Já jsem z nějakého důvodu samozřejmě měl to divadlo rád, ale na té škole jsem se potkal s něčím fakt jako absolutně mimořádným. Jo? A to, že dokonce mě tak jako doved k tomu, že... Promiňte. To je, mi to tady zazvonil totiž telefon. Nikoliv náš. Ne, ale to vůbec, já se vůbec nezlobím, ale jenom bych chtěl, abyste, to je jenom taková vsuvka od Pistoria, že my, když hrajeme na jevišti, tak prožíváme přesně tohleto, že se do vás jako napojíme, že člověk tam sleduje ten souboj, že v první chvíli člověk chce předstírat, že to není jeho telefon. Že? Což se daří jenom nějaký čas, než se všichni otočí na toho člověka. No. Potom je ta chvíle vybojovat ten telefon z té tašky nebo z té kapsy, že jo? A pak, a to je hrozný, se ozve takový to, že už je to nahlas, protože telefon je vytažen na světlo boží a teď následuje ta hrůza přijít na to, jak se to vypíná nebo zeslabuje. A z hůsta se ukáže jako nejsnadnější příjem a říct, prosím tě, já jsem v divadle, teďka nemůžu. Cože? Ne, že jsem v divadle, říkám. Čím se to utrpení ještě prodlužuje, takže to samozřejmě telefon v divadle máme všichni ne, ale rádi, já to, ale... Já znám z generálky amerického Bizona, ve kterým hrál Petr Nárožný, Míša Pavlata a Marek Taclík, tak tam začal zvonit tenhle telefon a nějaká paní to vzala, odešla ke dveřím a za takovou sametovou zástěnu a myslela si, že už je venku. A vzala to a ozvalo se, Petr Nárožný už mlčel, všichni mlčeli, ozvalo se, co? Nemůžu, teď jsem v divadle. Divadle. No Nárožný, já ty druhý dva neznám. No, tak my jsme se krásně dostali do činoherního klubu, o kterém si budeme povídat až v dalším vstupu dnešních blízkých setkání s hercem, režisérem a moderátorem Ondrou Sokolem. My jsme tak drobně naťukli vtipnou historkou tvé další domovské divadlo. To je vlastně skvělé, že ty režíruješ v rámci jednoho bloku, že jo? Nikoli v tedy zkoušecího, ale architektonického, že vlastně Palác Fénix, tedy Studio 2, bývalé kino Blaník, je asi 300 metrů od divadla ve Smečkách činoherního klubu. Je to záměrná volba, že máš rád, když pracuješ na jednom místě? Jo, určitě, je to dobrý. Já furt si myslím, že tam musí být i někde jako pasáž někde pod tím, kterou se dá projít z činoherního klubu do Fénixu. A pokud se někam budu posouvat, tak jedině v rámci jako toho, aby to bylo jako v dochozu. Mm-hmm. No. Takže můžu režírovat v Minoru, si myslím, to je kousek. Mm-hmm. A na Václaváku, no, tak jako... To, co doběhneš prostě... Možná na Vinohrady dojdu, no. No, tak odsud bys to měl už kousíček, tak možná po vysílání se tam půjdem přeptat Tomáše Tepfra, jestli by nebylo něco v příští sezóně. Tak víš co, když se budeš ptát Tepfra, tak on ti neřekne, že tam je volno, že? Tam musíš prostě dojít a začít tam pracovat. Zkoušet s někým, no, když on si to všimne, až je to v generálkách, no, v podstatě, že jo? A teď pak už to nezastaví, že jo? Nicméně, sklouzneme z Vinohrad opět do divadla, které je v ulici Ve Smečkách, činoherní klub, který se stal tvým divadelním domovem před tou, že víc než dvě dekády. Je to pořád splněný sen? Stále. Je to, já jsem skutečně v tomhle divadle proběhlo to rozhodnutí, že to jako chci dělat, nebo to nebylo ani rozhodnutí, to prostě maminka mě tam přivedla jako dítě a já tam fakt zažil jako stav nějakého jako úplného poblouznění už od vstupu a během toho představení, kterému jsem neúplně rozuměl samozřejmě, protože jak jsem byl malej, tak jsem se rozhodl, že tohle je něco, co jako musím dělat. A dělám to. A ještě to dělám tam, takže mě odtamtud jako dostanou podle mě jenom nohama napřed. To by musel Tepfer zavolat. Rozumím tomu správně. Když režíruješ na dvou scénách, které jsou odlišné jinak svým nějakým vnitřním etosem, to znamená, že Michal Hrubý, Studio 2, je divadlo, řekněme... Tím nejlepším slova smyslem komerční činohrák je vlastně oproti tomu studiové divadlo pro 200 lidí. Volíš jiný způsob práce na těch dvou scénách, anebo ty z hlediska přípravy a práce s herci pokaždé pracuješ s nima stejně?
Určitě nevolím jiný způsob práce. Já se snažím vždycky to udělat jako tak nejlíp, jak to jde. Já upřímně takový to elitářský umění vysloveně nenávidím. Já mám pocit, že umění, pokud jako neoslovuje i obyčejného člověka, tak není dobře. Tak je tam něco prostě špatně. To znamená, že díky tomuto, já se to fakt snažím, já si představuji fakt vždycky v tom hledišti úplně obyčejného člověka a pokud ho ve své představě nezaujmu, tak není něco dobře. To znamená, že určitě tam budou jisté niance ve volbě titulu, ale jinak ta práce probíhá furt stejně. Ty jsi to zmínil, když jsme mluvili o Luboši Pistoriovi, tvém pedagogovi, práci s hercem. Je to něco, co tě vlastně na tom zkoušecím procesu nejvíc zajímá? Tahle ta detailní práce s hercem a s jeho fungováním na jevišti? Určitě. Myslím si, že je to ta nejzásadnější věc. Je to ten důvod, proč to dělám, protože ty krátký okamžiky toho, kdy ten herec fakt se absolutně promění někoho úplně jiného, anebo ty herci na tom jevišti pojmenují nějaký absolutně zásadní princip, jako fungování duše člověka, to je, proč to dělám. A myslím si, že to je to jediné, co mě u toho jako drží, jo. Protože doba se dost mění a já třeba v současnou chvíli dost cítím, že potřebuji jako na chvíli pozastavit a nadechnout se. Nevím úplně, k čemu se mám teď vyjadřovat. Já jsem si říkal právě, že já mám takový týden workoholiků. Měl jsem tady Kurta Gebauera, sochaře, který ve 82 pracuje, jako by mi bylo 30. Pak jsem měl taky Peťu Rychlého, o jehož pracovním tempu mají záznamy i v IKEMu. Takže je tahle sezóna, třeba tohleto období, časem, kdy Ondra Sokol malinko šlape na brzdu, aby uchoval sám sebe a svoji chuť do práce? Určitě, je to tak, ale hlavně jako já fakt cítím, že se fakt potřebuju jako nadechnout, rozhlídnout a já bych hrozně se chtěl jako vyjádřit k tomu, co se děje, ale na to nesmím furt pracovat, musím se chvíli jako fakt, jako ostřelovač se musí nadechnout a sklidně ten dech, než zmáčkne ten kohoutek, to znamená, že já bych rád udělal to tež. To je skvělé, měli jsme tady ten příměr s těmi únosci, teď máme ostřelovače, tak se dostáváme do stále téhož jazyka. A když teda říkáš nabrat sil a občerstvit se, co je ten způsob, který tohle to zajistí, který to zařídí, že se zbavíš té práce a opustíš ji na chvilku mentálně a načerpáš nové síly, novou inspiraci? No, tak způsob je skutečně jako nepracovat furt, no, a což se mi teď jako dařilo a stupňoval jsem to až do chvíle, kdy to teď úplně už nejsem schopen jako kočírovat a jakákoliv zmínka o další práci ve mně vyvolává. A já už si odsedám, protože už jsem se ocitl na té hraně, kdy zmínky o práci nejsou úplně vhodné, tak já vám slibuju, že v dalším vstupu dnešních blízkých setkáních si budeme povídat o práci, ale budou to otázky daleko jemnější, otázky na mého dnešního hosta, herce, režiséra a moderátora Ondru Sokola. My jsme to moderování trochu se k tomu chovali macešsky, zatím jsme ho nezmínili. Já vám řeknu takový kratičký osobní příběh, pokud dovolíte. Pozvala mě produkce jednoho pořadu do soutěže, kterou moderuje Ondra Sokol. Já jsem si říkal, to bude skvělý, ta bude nějaká zábava. Tak jsem to odsouhlasil, aniž bych si zjistil, co to je. A když mě vezli taxíkem na místo natáčení, tak jsem se podíval, co to je. K smrti jsem se vyděsil, bohužel už jsem asi podepsal smlouvu nebo něco, tak jsem tam musel dojet. Zjistil jsem, že je to soutěž na lovu, která je opravdu vědomostní, nikoliv taková jako soubor historek z natáčení, kterou brilantně moderuje Ondřej. Ty, když si polehával v Londýně na hotelu a koukal si na ITV a koukal si na The Chase, napadlo tě někdy, že to budeš dělat tady jako českou verzi? Ne vůbec. Nikdy by mě to nenapadlo, ale já jsem opravdu jako velký fanoušek toho anglického originálu. A myslím si, že to je jeden z důvodů, proč jsem to jako vzal, protože jinak, kdyby mi ještě před pár lety řekli, že jako mám moderovat soutěž, tak je pošlu někam. Ale kam? No, tak mám to skutečně...
Ty seš moderátor. No to, ne, to, vydal jsem se na opravdu tenký led, to už snad ani není led, to už je taková krustička jenom. No, takže bys je odmítl nejspíš. Kam, ano, ano. Ano, ano. Ale takže díky tomu vlastně, že já to fakt miloval, tak to byly, vlastně to byla polovina toho, proč jsem to vzal. Já nevím, myslím, že to všichni znáte, nebo jste aspoň jeden díl viděli. Je to soutěž, která se odhrává v pekelném tempu. A to tempo taky zařizuje Ondřej tím, jak jako rychle klade otázky, jak je brilantní v komentáři těch situací. Mně napadlo, když točíš 3 díly denně, jak se pak dobržďuje do normálního běžného životního tempa? Myslím, že po tom 3. díle už jsem v takovém stavu, že to jako zabrzdí samo, jo. Já, když už pak jedu domů, tak jedu na takového jako autopilota. To tě jako, musím říct, že člověk je opravdu potom jako hodně unavený. Na druhou stranu, ten štáb, který je kolem, je tak vzácně sestavený z lidí, který to baví, že tě to zatím mě to vůbec jako nevysává. Naopak mám pocit, že mě to jako nabíjí. No. Říkám si ještě u člověka s tak ohromnou fantazií, ve chvíli, kdy tam zazní nějaké drobné impulzy, které ty míváš většinou tendenci jako rozvíjet, asociovat. Jak moc musíš v sobě pěstovat toho autocenzora, abys nekomentoval úplně všechno, co tě napadá? Strašně moc. Strašně moc. Víš, že tohle se mi jako děje furt. A je to takový jako prokletí, že samozřejmě mě okamžitě mi jede takový proud asociací, který ale tam skutečně musím udržet na úzdě, což většinou je hrozně těžký. Jenom párkrát to bylo nemožný, jo. Ale musel jsem se naučit s tím nějak pracovat, protože jsou tam segmenty, ve kterých to skutečně nemůžu vůbec jako pustit, no. Ale je to strašlivá věc. A je, hrozně je, že to je vždycky v těch nejméně jako čekaných situacích, že někdo něco jako řekne a vím, že jako nesmím. Jako nemyslí na růžového slona, to je to nejhorší, co se může stát. Že? Ano, no, ale hrozný, já vím, že my jsme jeli a já jsem pokládal nějakou otázku, že knihu mi od divadla napsal Adolf a ten lovec náš řekl Hitler, jo. A já jsem najednou se rozjela v hlavě celá ta představa, jak ten Hitler, jako... Vášnivý amatérský divadelník. Ano, přesně tak. A, jako, a teď jsem viděl, jak píše tu knihu o tom divadle. Teď jsem začal rozvíjet v hlavě úvahu, jestli by to bylo dobře nebo špatně pro světové dějiny. A vůbec, jako, to ti pak vůbec nejde přemýšlet normálně. Ale já jsem se naučil to hodit jako do takového zavřeného patra a... pokračuju dál ve čtení dalších otázek. No. Ještě v tom zbývajícím kratičkém čase, který pro sebe tady máme v Radio Café, chci zmínit jednu věc, kterou jsem viděl včera, tvůj stand-up celovečerní. Říkal jsem si, jak se ten klučina ze Šumperka s tím okluzorem, takový jako introvertní chlapec, promění v toho extrovertního člověka, který na tom nablízkaném pódiu hodinu a půl vypráví jenom sám. Kdybych to věděl, tak ti odpovím. Myslím si, že jsem udělal takovou neprozřetelnou věc, že jsem Michalovi Hrubýmu odsouhlasil, když po mně chtěl, abych udělal nějakou premiéru ve Studiu 2 a já jsem řekl, jako, protože já miluju stand-up, tak bych mohl udělat stand-up. Jo? A Michal řekl, že to je výborný nápad, no a pak už se jenom začala blížit ta premiéra. Jo? A já jsem vlastně slušný člověk a nedokázal jsem mu říct, že udělal jako hroznou jako hloupost. To znamená, že jsem skutečně vyrazil na to jeviště a od té doby nevím nic a nějak to vzniklo. Je to skvělé, já jsem to viděl, doporučuji to ke shlédnutí, pokud nemůžete do divadla, tak si to puste na Vojo. Tam je záznam, který je opravdu mimořádný, uvidíte Ondřeje ve vrcholné formě. Ondro, já moc děkuju, že si přijal mé pozvání do blízkých setkání. Dámy a pánové, kdo jste tady v Radio Café i naši milí posluchači, před námi je poledne a hlavní zprávy a po nich se na vás už těší Honza Kovařík a jeho Byl jednou jeden rok. Zítra si opět nalaďte blízká setkání, protože si v nich budu povídat s fotografkou Alžbětou Jungrovou. Od mikrofonu se s vámi loučí Vasil Fridrich a můj dnešní host Ondřej Sokol. Naschledanou. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.